OK, takže zdravím všechny youtubery, tady je zase Ninja. A se mnou je tady zase tenhle týpek. Mě nefunkují ty na to náboje. Ježiš, musíš dát dr. Reload, přebít. A posledně jsme skončili tady na té kanadské vojenské základně. No nic, takže teďka myslím, že pojedeme na letiště. A já tě budu navigovat. No, dobře, jenom natankuju. Jedeme na letiště, takže... Doufám, že si ještě pamatuju tu cestu. Navíc je to skoro u našeho baráku, takže... Musíš dát V. To je pojistka. Jo. Tak hlavně je 3 náboje. A teďka vlastně jedeme do jiného města a tam to je hodně rozlehlý. Dělej, vole, říkám, já ti řeknu kam jedeš, ty ubírá, proč je na tebe mířím zbraní. Stejně by mě to nic neudělalo. Jo, a víš, že se pokaždý načítá jináčí mapa? Ne, pokaždý je to stejný. Ta mapa je pořád stejná. No to je to město. Tady je to úplně brutální. Je jich tady hromada, hned vedle auta. Hlavně nepřilákávej pozornost. Nehraj si s nima a radši zabíjej. Ouch. Tak to se mně líbí. Jo. A já mám zase baterku na samopalu. Už lezu za tebou. Fuck. 92. Ber aj tu zeleninu. Teda jako tu zkaženou. Ber tu moldy zeleninu. Z toho se dají dělat semínka a ze semínek se dá pěstovat tráva. Teda. Tak nějak aspoň. Tráva? Jap. Ne, kecám. Zeleninka. Ale no tak, to musíte líst zrovna za mnou, volové. Stejně na mě nemáte. Já jsem totiž váš king. I'm king of zombie killing. Jasně. Jo, vidím. Mám jenom 68 života, ale to je v pohodě. To je všechno v pohodě. Because u sebe skladuju vždycky nějaký léky. No, to mě jenom ubere radiaci, takže jde se hledat dál. Tady máš tady máš policejní vestu. To je... Ale to... Ale ne, to ubírá damage, když do tebe mlátijou. Je to silnější. Jasné. Musíš dát Včko hlavně. A tady máš katanu, jestli chceš. A do obchodu se zbraněma jdu první. Ne, tam jdu první, jo. Ty ani nevíš, kde je. Ty taky ne. Já jo, já jsem tam každou chvíli. Oh. Uděláme si z našeho baráku Las Vegas. Tak už jsem to jednou udělal. Strhnu na sebe veškerou pozornost. Takže schcípněte. Tak, schcípněte. To máš dobrý. A další kanál.
A já mám problém. 57. No, dobrý. Už je to tady všechno mrtvý navíc. A to jsem přesně potřeboval. Moho, kdybych měl taky místo. Takže, o co můžu přijít? Proč mám u sebe dvě kantýny? No tak. Jedna kantýna je přece moje. Tady jsou ještě dvě totiž, takže si pro ně můžeš klidně přijít. Já si vezmu náboje do brokovnice. Protože jsem v obchodě se zbraněma. A jdu dál. Já vím už. Jo, co znašel zas? Ou, to se může kdykoliv hodit. No. Co znašel? Kouzelnicky. Ty vado! Jakou zbraň? Jak to vypadá? Jo, jo, outfieldku. Normálka. To se dá najít všude. Já jsem jich měl asi 10 už. Chceš něco vidět? Něco hustýho? Kde seš? Tam seš, už vím kde. Koudelka je aktiv. Jo. Jo, vidím. Teď se hodil po mně. Aha. A trefil jsem se aspoň? Ne, ale skoro. No, škoda. Za tebou je zombík nebo co? Já vím. A jde za tebou. Už nejde. Ty vadu, tady jsou dvě katany. Jsou zbytečný. Nejsou. Jsou brutálně silný, ale. Je, ty jsi v tom baráku naproti. No tak když už jsem tady, tak... Mám náboj do brokády. Jo? Ne, ty máš zas ty šelky, ne? Je to v krabici? Jo, šels. Aha, tak to nepotřebuju. Jsou potřeba do toho, co mám já nebo? Ne, z toho se dají kraftit náboje. Ty máš hřebíky. A semínka. Jo. Hej, mám ten tok. Páčidlo. A na tenhle batoh kašli, ten je malej. Menší než já, vávě. A tady jsou náboje do brokovnice. V třídě mám 42 radiace. Mám revolvera. Zombíci ti dávají radiaci, tatíž. A luk ještě. A nebo když sníž moldy věci, hou. To vím taky. Ale baťo, je žlutej. Ten je hodně malej, to je druhej nejmenší. Do školy je taky potřeba nejmíň věcí. Kdo by se tam tahal s těžkým nákladem? Nikdo! Kdyby se na tebe díval nějaký učitel. Jo, určitě se na to bude dívat učitel. Co víš? Zrovna na moje video. Co znamená tam ta hvězda? To jsou... To je kůže. To můžem vzít, to je dobrý občas. Se to hodí jako. Já si to vezmu. Klidně můžeš. Já si myslím, že nějaká hvězdička. Ne. A po případě můžeš vzít to maso, to se dá upíct. Já už jsem ho vzal, kde se šetník. Čím se skrčím? C-čkem. Ne, počkej. Ty jsi ještě nezměnil ovládání, že? Ne. Tak... To máš, myslím, Z-kem a ještě něčím. Y-kem. A Z-ko. Z-ko a... Y. Z-ko a X. Jo. Tak si to změň, jak chceš. Ne. Já mám radši C a kontrol, takže jedeme dál. A zase nevím, jak dlouho natáčím, takže... Zase nevím, kdy bych to měl ukončit. No, nevadí tak. No, když tak to nějak ukončím. Kam střílíš? A k čemu tě to bude? No, tak jste to slyšeli, dámy a pánové. Je mu to k ničemu.